Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. Čau lidi, já vás vítám zpátky u mýho Let's Play Mafie jedničky. A dneska se vrhneme na jednu poklidnější misi, protože minule jsme měli honičku, takže dneska poklidnější mise, druhá mise s názvem Uprchlík. Takže ze začátku tady naše každodenní práce, tak si kaření. Nesmíte přijet žádnýho člověka, jinak skončí mise. No a protože to je celkem nuda to taxikaření, tak já to budu zrychlovat. Takže se uvidíme vždycky těsně před tím místem, kam máte dojet, kam máme dojet. OK, jsme skoro tady. Dáme, zastavíme u kostela. OK, zastavte mi tady u schodu. Děkuji, tady jsou peníze. Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do Newarku. Žádný problém. Tak tohle je nemocnice. Zastavte mi před kodem. Jinak ty z vás, co už Mafii hráli, tak si možná můžete všimnout, že ta ženská, co sem teď přijde, tak vypadá úplně jako Sára a má hlas jako Sára. Takže to zřejmě je Sára. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijet? Tak jsme tady. A tenhle týpek zase vypadá trochu jako sám. Ale myslím, že to není on. Ne. Dobrý den, nehodil byste mě do Hoboken po Bejvaru? Samozřejmě, nastupte si. A Pompej bar.
Tak, další zajímavá věc, že to auto se otočilo. Jestli jste si všimli, tak jsem přijel z druhé strany. Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. To je podle mě kec. Protože severní cestou je to podle mě rychlejc. Jestli znáte hru, tak myslím ten most nahoře mezi Chinatown a nemocnicí. Jinak tohle je poslední pasažér a potom už začne akce. Ježiši, vy snad nevíte, který to je. Jsem tam ještě nestihl ani dojet, ty. Tak jsme skoro tady a teďka už to vážně přijde, protože nás budou chtít zabít a to není jen tak něco. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Tak a teď si udělám malou pouzičku. Tak jo, dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Tři, dva, jedna, teď. Shit. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá můj pan toxík, Morello rád. Můj toxík. Parchanti si pamatovali číslo mýho taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Au. Tak a běžíme. Běžíme. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zády. No, takže já takhle hejbu myší v naději, že se do mě hůst terfěj, ale zatím to vypadá, že mi to moc nevychází. Teď vyjde auto. Teďka tady je důležitý si pamatovat, kudy máte běžet. Jinak samozřejmě běháte podle těch zelených šipek, plus se musíte dívat ještě na ten kompas vlevo nahoře. Tak a jsme tady. Jestli mě nezajede to auto, tak jo. A
Jo, teďka uslyšíte blbost, jo. Výstřel, výstřel. Oba dva jsou mrtví, že jo. A pozor. Běž a doraz. To nechápu, to fakt nechápu. Salieri jeho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Takže díky za sledování, druhý mise, uprchlík, a příště se můžete těšit na Molotov Party. Tak. Takže čau.